Santovi pomocníčci. Šťastné a veselé, Regu. Oh, já jsem to neudělal. Kolik je? 3:30 ráno. Vím, že jsme se dohodli, že budeme vstávat až v 7, ale zaslechl jsem na střeše jakési kročeje, tak jsem se šel podívat, co se to tam děje. No a víš, o co šlo? No, že nevíš. To nevím. Co? Přišel Santa, hele. Krutý mrko. No tohle. Jsou jich tam stovky. My jsme letos museli být sakra hodný. To si píš. A tohle posílá Santa Sterlingovi. A tohle je pro starostku. Ty nejsou pro nás, ale pro naše přátele a sousedy. To musí být nějaký omyl. A kde jsou moje dárky? To je podraz. A to jsem se tak namáhal. Jak tohle myslíš, Regu? Ty jsi mi něco zamlčel? No tak jo, vždyť o tolik nejde. Víš přece, že skoro nikdy nejsem na Santově seznamu hodných. Jo, ty jsi na seznamu zlobivých. No právě. Každý rok a bez výjimky. Já vím, můžu to dokončit. Jo. Díky. No, včera v noci, když jsi usnul, jsem se tak jako naboural do Santova počítače na severním pólu a dopsal se na seznam hodných. Cože jsi udělal? Ale nenapadlo mě, že dostanu ty dárky všecky. To musí být nějaký počítačový kiks. Hej, co blbneš? Co to vyváníš? Musíme ty dárky vrátit, Regu. Musíme se zachovat správně. Chceš je vrátit? Zachovat se správně? Proč? Protože jestli to Santa zjistí, budeme na seznamu zlobivých už na věky. V životě už nedostaneme žádný vánoční dárek. Ne. Ne, to ne. To by fakt mohl udělat? Vždyť je to Santa. Může udělat cokoliv. Je to velký šéf. To je fakt. Musíme to napravit. Ale jak? Těch dárků je strašně moc a Vánoce jsou za dveřmi. No. Juhu, to není špatný. Docela to jde. Můžeme všechny dárky doručit dřív, než se kdokoliv vzbudí. Jo, úplně jako Santa. Santa, Regu. Neříkej mi tak, jo? Tak sebou hoď, nemáme moc času. Tak jo, hezky vlez dolů komínem a já ti tam ty dárky budu posílat. Ano, Regu? Už tam dávno jsem! Tak jo, budu ti tam pouštět ty dárky, jo, Regu?
Připravený? Ne, počkej! Já se zašprajcoval! Ne, počkej! Ne, ne! Hned? Hned? Tak jo, posílám ti je. To byl poslední, Santorigu. Pospíš si. Už je skoro ráno. Pospíš si. Přestaň mi tak říkat! No, když už se tak namáhali. Co tam děláš, Regu? Kde to vázne? Já jsem narazil na takovej háčak. Je to tu samej pitomej strážní brouk? Strážní brouci? To ne, jdu ti na pomoc. Ne, nemusíš, už jsem je vyřídil. Natrh jsem jim krovky. Zvadli jako lilie. No, tak se ale pospěš, Regu, vždyť už všichni budou co nevidět vstávat. Slyšel jsi mě? Santo, jsi to ty? Jsi to vážně ty? Já? Jsem to já. Fajn. Hej, kde to tam dělá ten randál? To je Santa, tati. A snědl nám všechno pečivo. Santa! To je táta. Měl noční směnu ve vězení. Neměli jsme ho budit. No, tak já už musím jít. Šťastný a veselý. Hezký nový rok. Regu, koukni. Jdeš právě včas. Rodina se právě probouzí. Jo, já vím. Právě jsem potkal tatíka. Dokázali jsme to, Regu. A ještě nám zbývá chvilka času. Šťastné a veselé, bráško. Jo, nápodobně, Robert. Přejeme vám veselé Vánoce. Přejeme vám veselé Vánoce. Přejeme vám veselé Vánoce a šťastný nový rok. Juchu, dokázali jsme to. Ano, dokázali bez práce, Santoregu. Tak, Santoreg, tím se to vysvětluje. To je on, Santa Spice, velkej brouk s licousy. Víš, že jsme podváděli, víš, že jsme udělali chybu. Víš, že jsme nebyli hodní, ale že jsme zlomili. A teď už jsme na dobrom řízení. Nechtěli jsme tě podvést, Santo. Čestný broučí. Moc nás to mrzí, Santo. Mysleli jsme to dobře, opravdu dobře. Jde tady přece o to, jak jsem se dopsal na ten seznam a dostal vak ovilem všechny ty dárky, ne? Ovšem. Tak to nás mrzí, vážně nás to moc mrzí. Počkat. Pokud jsi o té flikně z dálky věděl, proč jsi s tím nic neudělal? Proč si je Regovi stejně doručil? Co? To je prosté, hoši. Chtěl jsem vědět, jestli se Reg nakonec zachová správně a vrátí to, co mu ve skutečnosti nepatří. A co tedy ústa sněhových sobů udělal? Oh, zachoval jsem se správně? Na to vsaď bodky! Ale zas takový úspěch to nebyl. Pořád tu zbývají dva dárky. Šťastné a veselé, hoši. Jestli si někdo zaslouží místo na mém seznamu hodných, tak jste to vy, ne? Šťastné a veselé, Santo. Šťastné a veselé všem, Santo. Páni, to už je ale hodin. Manželka mě přetrhne jako hada, když se nevrátím včas k snídani. Hoši, mohli byste mě svést? Sáně už mám uložené a skřídci s mým sněhomobilem nabourali do plotu. Darebové jedni. Připraven, Santo? Připraven! Takže jedeme! Teď už mi to chtělo jen trochu sněhu. Šťastné a veselé vám všem a všem taky dobrou noc. Bílý Vánoce, vidíš to, Robiku? Pěkně se chumelí. Radši pust stěrače. A jiné tlačítko.
Promiň, Regu. Ho, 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 ho.